Vážení přátelé, kandidovat do Evropského parlamentu pro mě znamená více se obětovat, věnovat více času lidem a prosazovat jejich zájmy v Evropě. Jsem rád, že je tu se mnou člověk, který mě k této službě inspiroval. Ministr zahraničí Tomáš Petříček. Milana Balhuru jsem poprvé potkal v průběhu jeho stáže v Evropském parlamentu, kde se stejně jako já zabýval energetickou bezpečností a energetikou. Zaujalo mě na něm jeho nasazení, také to, jak znal problematiku států východní Evropy. Navíc pracuje vždy s velkým nasazením a má velký cit pro spravedlnost. A Tomáši, víš vlastně, že ty jsi mě přesvědčil stát se sociálně demokratem? No ano. A vzpomínám si, že právě pro tvoje sociální sítění jsem chtěl, aby si vstoupil do sociální demokracie, protože sociální demokracii vnímám jako stranu, která hájí spravedlnost v České republice, v české politice. A jsem rád, že kandiduješ do Evropského parlamentu a moji podporu jistě máš.